Dobrý den. Ahoj. Už můžem? Že musíš. Ahoj, já jsem Vojta. Já jsem Petr. A my jsme vám dneska přišli říct, v čem se svatební svíčková podobá dobrý reportáž. A možná tam budou nějaké pomlky, to je takový, necháme prostor pro ten prožitek váš. Tady jako většinou moje fotky jsou přízemní, ale tady se mě to povedlo obsahově trošku odlepit od země. A co je důležité, nebo já věřím, že to vidíte taky, podařilo se mi dostat ten vítr do vlasu a toho si velice cením. Tohle je taky moje fotka z příprav, ta nevěsta je atletka, sedmibojařka a tuhle tu disciplínu zvládá jako levou zadní, jak vidíte. Ne, tak je to levá přední, pardon. Tak teď bude možná ta chvilka ticha. Tak, jo, tak tohle je takový generační trošku střed. Vojta, ještě by vám tady vždycky symbolizoval, vlastně čemu to přirovnáváme v té svíčkové. Jo, tohle je jasně, že to je omáčka. Tam ty předchozí fotky byly masitý, to jste viděli. A tady ta paní ve vodě, ta ví vlastně o životě hodně, kdežto ta... No a takhle to vypadá, když tatínek hlídá. Jo. A... Pozor, ty děti napodobují vzory, jo, pozor na to. Jo. A teď je otázka, kde to viděli. Že jo. A menší otázka pro diváka, jestli to byl chlapeček a holčička, anebo... Tak tady jako chci na tom demonstrovat to, že vlastně ten sex se už dostává do běžného života a ta, vlastně ta laxnost těch kolem těch svatebčanů jako je vrcholí a jako vlastně dost důležitý ten bod, ta paní vlastně nakopává to jezevčíka téměř a nevšímá si okolí. Tady bych zmínil jednu důležitou věc, prostě to je vizualizace krásného vztahu otec a syn. A když ho miluješ, není co řešit. Mně se prolínají koníčky s tím, s tou péči o ty potomky. Bakalářem třeba. Tak tohle je taková fotka, jako nevím, jak bych ji okomentoval, ale jako mně se líbí, že jako srandovní, že je to matka s dcerou, že jo, a zřejmě tam ještě nedošlo k nějakému odstřižení pupeční šňury. Víte, jak se krásně zároveň se smějí a to je, pro mě to je hodnotný, ten, jako ten smích, pokud to takhle načasuje. A... No, tak týhle fotce moc nevím, co říct. Každopádně to měla být součást jednoho... To je šlehačka, nebo? Jo, no, prostě každá ženská je stydlivá a myslí si, že když se schová, že ji nikdo nevidí. Tak, tohle je moje fotka. Ta... Je to čistě ženská otázka, že jo, jak se vejít do něčeho, kam se jako vejít nelze. A jak si pomoci, jako třeba chlap, jako asi chlapa by tohle nenapadlo, kdyby si oblíká spodní prádlo, bylo by to teda dost, většinou volíme pohodlné věci a bylo by to bolestivé. Jo, víte, co má společného zabíjačka svatba? A občas je to obrovská řezinčina. A na té první fotce se viděli, že občas kamarádka podrží a občas zařízne. A je to maso, nebo? Ale to je citron, tyjo. Je to citron? Jo, to je ta druhá fotka, u které nevím, co mám říct. A každopádně, myslím si, že gentlemany se nerodíme, že se jimi stáváme, prostě život je otázka priorit. Ten chlap musí vyzrát, že jo? Přesně. Tak a tomuhle já říkám pracovně emoční svorka. A je to teda s Vojtovy svatby, musíme tu čest fotografovat. Já věřím, že pokud by šlo, tohle je jeho švagrová, jo, zrovna. A je to takový instalatérský zásah trošku. Já věřím, že pokud by šlo jeho ženu, že by ty slzičky utřel, jo, že tady to řečil radikálně. Tady, já mám pocit, že ty ženy, pokud si jako navléknou ten svatební závoj, takže to spouští nějaký konflikt štěstí nebo něco podobného. A už to je vlastně funguje od malička, jo. A že ten závoj není jenom pro jednu, dá se využít. Jako. A kdybyste si o svatební fotce mysleli, že v den D musíte vykročit pravou nohou, tak to ještě neznamená, že vykročíte správným směrem. Tato nevěsta už je šťastně rozvedená.
A je to šlehačka nebo? Šlehačka, určitě šlehačka. Prosím, ukaž šlehačku. Jo, a každá maminka dozajistá docení takového toho pořádku chtivýho syna. A kdyby vás zajímalo, tak to je zprava doleva. A je to stěrač, viď? Jako pracovně. A teďka před Vánocema se to celkem hodí maminkám. Tak tohle je jako moje fotka, to je jako, já myslím, že to je hodně na hraně celibátu už, jako. Když tohle řecko-katolik, a on měl děti teda, jo, ten farář. A možná proto. Ten, je to brusinky, to je taková ta sladkost, no, to jsou ty polipky, že jo, které by měly, neměly chybět na svadební fotce. Tak tenhle chlapeček, tomu já říkám milovník kovboj, protože říká, holčičko, neschovej se na toho chlapečka, už tě dávno mám na mužce. A jen tak pro mezi náma, tak dali si pusinku a ještě si zatancovali. Já tak tohle, já taky nevím, jak je okomentovat tu fotku, myslím, že není moc potřeba mluvit, ale vůbec netuším, jestli jde z baru nebo na bar. Každopádně ten schod se mu nepovedlo zdolat a jako ten ženský element se mi tam taky líbí, jako je dohlížecí. A jako každá svíčková prostě potřebuje dobrý recept, tak ten náš recept je asi humor. Tak doufám, že jste se s náma dneska nenudili. Takže děkujeme za pozornost. Děkujeme vám. To je všechno.